Skykid je hra na NES, kterou právě spouštím. Doufám, že to nebude v okidech. Ne, bude to o nějakých letadlech. Tak to je lepší. A rovnou si asi narovnám kameru. Protože předpokládám... Aha, předpokládám špatně, tak ji nechám tam, kde je. Ježkovy zraky. Není to náhodou to, co jsem hrál na hrací automaty? Ne, to jenom tak vypadá. Dobře. To, co jsem hrál na hracích automatech, to bylo s Rogalem. A vypadalo to podobně teda. A tohle vypadá líp, ku podivu. Nemá to tak šílený barvy. Takže jdu na to. Baron, anebo Baron a Max. Takže to bude asi pro dva hráče. Takže dáme jenom Barona. Ku podivu letím zprava doleva. To je trošku nezvyklý. Musím to vybrat. Jež. To tím letím. Aha, já střílím druhým tlačítkem a prvním tlačítkem dělám tady ty přemety. Nevím, čemu to je. Se jako vrátím zpátky. Tak tamhle nahoře mám tady nějaký pták jeden. A tři životy mám. Je, hele, jsem se střel. Tady koukám, co tady mi to ukazuje a sestřel jsem dole nějaký věže. Je, co to je? Jaký ženský, jsem měl asi nabrat. To jsem asi nepřistál. Nebo jo? Bonus. To jsem přistál. Aha. To vypadalo, jako když jsem naboural. Ale pták dvojka, takže jsem jako... To je level asi. Jsem ve druhém levelu. A tam je nějaká tečka vpravo, červená. Co to je? Radši jsem... Jo, tak. Aha, tak na tohle asi je ten manévr. To je nějaký dvojdělotank. To se mi nelíbí. Pokosím. Je to bezpečnější na zemi, protože já nemůžu prostřelit strom. Nahoře, oni tam strašně rychle blbnou. Tak. Nevím, jestli jsem byl těsně nad zemí, že mě to prominulo. A nebo jestli jsem mohl přistát na zemi. Tady budu přistát na lodi určitě. Co to je? To dělo. Nevím, co to je. Tank jezdící po vodě. Jděte pryč. Tady je to bezpečnější, tady nejsou stromy. A, sakra. Au. A dostal jsem za to 500. Takže znova. Mám zbombardovat cíl? No, to si jim řekne. Jako zbombardovat myslejí tady těma střelama? Nebo něčím jiným ještě? Nic jiného tady asi nemám. V dispozici. Mám tady akorát pauzu. Co je tohleto? To je ta bomba. Já jsem ji měl asi vzít. Jaj. Tak... Ale tam vykoukla ponorka, nebo co to bylo? No jo, tak teď to nezbombarduju, ale... Ježíš, jak on pomalu jel nahoru, co jsem to asi dělal? Poslední život. Ale teď už vím, že ho mám zbombardovat. Teď musím řešit něco jiného, než jenom lítat. Ještě potom musím zkusit přistát tady na tom kopci, jestli mě to zabije nebo ne. Ha, mám bombu. Nevím, jak se hází. To ještě bude otázka. Druhým tlačítkem, no. Tak jsem to... Ale splnil jsem misi, zbombardoval jsem to. Zajímavý. Nečekal jsem, že tam budou takovýhle speciální mise. Mise 1, zbombarduj cíl, taky jo. Cože, když jsem v prvním díle, v první misi nic nezbombardoval. Tak nevím, co to mělo být. Počkat, teď zkusím přistát. Jo, tak je to smrtelný. Tak se toho mám bát, dobře. Tady je taky bomba, aha. Takže už je to zase nudnější, já jsem myslel, že v každém levelu bude nějaká jiná mise. Takže když to nezbombím, tak jdu stejně do dalšího, ale asi nemám nějaký bonus. Dobře, takže já si vezmu bombu a vyletím úplně nahoru, ale potom to musím zase dřív hodit, já nevím, jak rychle to padá, takže to neodhadnu.
Bomba. Beru to nahoru. Tady doufám, že mě tady nesejmou. Teď to hodím. Já jsem koukal, kam to padá, no. Moc brzo. Ještě o trošku pozdějš. Game over, no. Tak snažím se to hrát teď dobře a zase je to horší. A teď už vím, jak na to. Jenže oni tam vylítnou. Dobře, musím hodit bombu. A nedívat se, kam padá, takže pak zase nebudu vědět, jaký mám hodit správně. Ale hlavně, aby mě nesestřelili ty letadla. Co tam vyrazejí proti mně? Já takový nezvyk, že letím doleva. Nahoru. Tak. Když už to nejde, teď to hodím. A teďka radši dolů. Hodím tady ten... ono to... Počkat, co tohle? Nic? Jak to? Já jsem je chtěl sebrat. Přistát. To je divný přistání tohle. Takže všechno jsem zničil. Já to netrefil. Teď jsem to trefil. To, co kecali, asi trošku mimo. Jsem nemohl dávat pozor, co jsem všechno trefil a netrefil. Jo, tady je ten, co mě tady sleduje. No, asi mluví mě. Kamikaze, normální. Tyhle ty šílený letadla budou horší, no. Já se tady poklidu takhle jedu. No, a co on tady blbne? Co si mám dělat? Taková hezká hra, zase jí zkazej. Tady nějakýma splašenýma letadlama úplně. No, tak na to musím takticky. Ježiš, jsem zapomněl se na tanky úplně. Taky zpátky, tak couvnu, zdrhnu. No, dopředu to nejde. Slunce se tady nějak mračí. Radši nahoru k ním nepůjdu. Ale já jsem zabil toho tanka i skrz ten strom, jak jsem to udělal. Tenhle zabij asi mě. Nedejte sem tu vodu už. Tak tady budou ty ponorky, co tady vyčuhujou. A nejdřív si vemu bombu, tak. No to vystoupám sem nahoru. Nevím, kde to bude. Teď to hodím. No, blbě, ale aspoň něco jsem trefil. Ženský. Jo, oni jdou zastřelit. Jsem změnil v kočky. Tak za to bude asi bonus. Jak to, že nemá bonus za ženský? No, a základnu jsem netrefil, ale. Asi ten bonus jsem dostal, když jsem je trefil. Třetí level. Jsem se nepodíval na misi, co mám dělat. Mě nešli zabít, anebo jsem je netrefil. To je speciální dělo tohleto, se tam rozprskává. Ono zastřelilo ty nepřátelé. Tam letělo v balónu zase. Bomba. A beru to nahoru. Teď kdybych tady měl klid aspoň. Ne. Nějaký letadla tady blbnou. Tak. Tady je nějak něco, co chce zbombardovat. Mě tady bude zabíjet. Jsem ustřel balón. Je. No tak ono tady není nic, co bych měl bombardovat. Takovou dobu letím. No teprve teď. Ne. Teď to bylo vždycky hned za tou bombou. 15 000 jsem nahral. Ale ještě jsem netrefil vůbec ten cíl. Přesně. To musím trefit. Radši se budu držet při zemi. Bomba. Beru to nahoru. Teď se tady vyrojej, protože já budu potřebovat házet bombu. A teď jsem to netrefil. To je těžký to trefit. Já bych se měl vyměřit, jak oni vysoko střílej. Z té základny, abych mohl být těsně nad nima, co nejníž.
Tak, sebereme bombu. No, teď jsem to zase promarnil, ale on odjít. Promarnil jsem střílení. No, je to tady. Jo, takže ono to doprostřed obrazu to střílí, no, to už jsem nemohl stihnout. Ale jde to zkusit prosvištět dopředu, to pak letím rychlejš. Jsem letěl jenom nahoru, jak to neletělo moc. A dozadu to letí hrozně pomalu a dopředu, no, to by možná by mi to vyšlo. Ale to by šlo o náhodu jenom. Tak, bomba. Takže počkat. Když já tady na to nemám klid, takhle někde, tady bych měl být v bezpečí, tady v té úrovni. Si myslím. Kde? No jsem koukal, jestli jsem v bezpečí, jestli za mnou mě nezabijí, oni dokonce střílejí po mně. No a pak jsem to přeletěl, no. Ani z prvního se nedostanu, když to chci trefit. Když je mi všechno jedno, tak se dostanu nejdál. To je možná návod i pro život. Hluboká myšlenka, na co já tady nepřijdu. Bomba. No tak opravdu nevím jak na to, když oni přiletějí ze zadu. Budou mě tam ohrožovat. Potřebuji dostat před sebe, zabít je. Tak a teď to hodit. Jo, teď jsem to trefil. A ještě sejmu ženský. Tak, přeměna na kočky hotová. Přistáno. Ej, to bylo perfektní. Jedna základna zničená. Jak nula? Čeho nula? Co je to první? 14 000 ve druhém levelu. Oh. No, jsem se bojí. Oni se sem nebojí. Sakra, jsem se jim chtěl smát. Doteďka jsem myslel, že těsně nad zemí jsem v bezpečí před letadlama. Mě vyvedli z omylu. No jo, to jsou tyhle ty naváděcí. Tak. Zabít. Je to bojící se slunce. Ježiš, strom. On mě nezabil strom. Ku podivu. Au, ale zabil mě tank. Tak já nevím, jak ho mám zabít, když číhá za stromem, že jo. Ježíš, já jsem zapomněl, že jsou tady ty pronásledovací. Už jsem skákal dozadu. Nevím, jestli během toho manévru dozadu mě můžou trefit. No, a teďka se na to vykašlu a pojedu normálně na to, abych se dostal co nejdál. Žádný bombardování blbostí. Takže tady to budu hrát úplně stejně. No, zase furt mám střílet. Proč zase přestávám střílet jako lama? Furt musím střílet, i když tam nikdo není, protože mu vystrčí vrtuly někdo a já ho sejmu náhodou, jako třeba teď, což bych ho nesestřel normálně. A mám od něj potom klid? Do budoucna. No, tak teď mě hezky zabil, no. Sebrat bombu a okamžitě nahoru. Ještě bych mohl zjistit, oni když proletějí ty, hned nahoru říkám, když proletějí ty letadla a já je nezabiju. Tak je taky možný, že oni se potom vrátí, ale to nevím, tomu moc nevěřím. Podle mě oni tam vyletějí nebo přiletějí noví. Ať je sestřelím nebo nesestřelím, tak se tam nevracejí. No co je to první, to nevím, a pětkrát jsem to zničil. Nevím. Možná je to auto. Proto tady jsem žádný nezničil, že tady jsou tanky. Tady to auto. Dobrý. Zase jsem zapomněl, že se, tady jsou ty splašené letadla na začátku. Člověk chce normálně míru milovně hrát a zabíjet ostatní. A ne, oni mu to kazej. Takže musím tady na ně dávat bacha. Musím dopředu nalákat je, tak dělejte. Pak se vrátit. Mě sejmu. Normálně mě se střelil. Game over. Chci se dostat aspoň do třetího.
To už jsem se dostal. Ale normálně. Tak. Takhle ne. Co to mělo být? Tak dobrý, na první život 60 bodů to jde. Ty piloti, jak z toho koukají ty hlavy, teď jsem z toho všim. Teda já koukám ještě normálně, ale oni. Taková černá hlava se zelenýma očima. Nahoru musím. Mě furt něco rozptiluje. Tak, už mě nechte na pokoji. Tak. To je úplně jednoduchý level tenhle. Tady ve druhém je těžký to. To vůbec nevypadá jako auto, to, ten první, ta první věc. Tady je těžký to, že jsou tady ty naváděči, který po mně ještě střílej. Takže nevím, co s nima. Tak, jsem zmáčknul jiný tlačítko. Teďka, když už všechno vím, na všechno jsem připravený, se vším počítám. Tak zmáčknu jiný tlačítko. To nejde, ale já vím, že to jde. Ale musím víckrát udělat tu vrtuli dozadu. Třeba třikrát a potom je se střelit a pak mám klid. Co pak je to tak složitý? Takže první level je úplně jednoduchý. To je proto, že na začátku jsem umřel tady zbytečně. Takže první level, to není žádná výzva, to je úplně jednoduchý. Že jo? Jedu po zemi, seberu bombu. Jakmile ji seberu, jdu nahoru. Pak ji hodím a vrátím se, no. Co je na tom? No, teď ji hodím, teď se vrátím dolů a teď už mě zase nikdo nesejme. No, zase jsem to netrefil, ale o to mi nejde. Tak, protože já se tady přistanu, no, hotovo. Teďka musím dát bacha na dva splašence. A třikrát za sebou hodit loping. No, 4600 minus místo 12000 jsem chodit. Ale to mě nezajímá. Letím, budu si jen tak střílet. Tak. Tak. Zpátky 1, 2, 3, 4, 5. Kam to letí? Co to dělám? Já jsem se radši zabil sám. Ono to snad lítá i dopředu. Tak nevím teda. To jsem asi nějakou haluzí jsem to přežil. Tak, žiju. Teďka už musím dát bacha. Teď mě tady budou nejvíc ohrožovat ty tanky tady za stromama. Nechal jsem ho tam, to dělo. Dobrý. Tady chvíli nic nebude a pak tady bude někde bomba. Ale na to kašlu s tou bombou. Asi sice vem. Aby neřekli. Ty ponorky nevím, k čemu tam jsou, ale docela. Radši se jich vyhnu. Ale tomuhle jsem se nevyhnul, do prčic. To musím letět horem a tam je to nebezpečný. Proč mi nedají torpédo? Hodil torpédo dopředu. Hele, trefil jsem tu ponorku. Takže já teďka už budu tady nahoře. Tak zastřel ho, no konečně. Vidíme bombu mimo. Úplně. Tak. To se povedlo. No a teďka už jenom dojet do cíle, ne? Přeměníme kočky a jsem tady. No, teď je to jednoduchý přece. No, 6 něčeho jsem zabil. Několik tanků. Tak, třetí level. Tak do toho čtvrtého by to mělo být jednoduchý. Co tady s nima? Proč jsou tady? Aby mě tady zblbli a zabili mě tanky, že jo? No, to je jasný. Tak. Jo, tady je ten žabák v tom balónu. Sice není asi žabák, ale vypadá tak.
tank střílí rovně. Co to je za tank? Game over. Ne, za tohle se ještě dostanu. Vidím, že mám šanci. První dva levely úplně bez ztráty všeho, že jo? To je jasný. No moc jasný to není. První level je jasný. Tak, když všechno pokosím. Vemu si bombu a hned nahoru. Hned nahoru. Tak, jsem v bezpečí. Teď nebezpečí půjde zezadu. Koukal jsem na to nebezpečí, ono šlo i zepředu, no. Teď, aby měl člověk tři oči, jedno dopředu, dozadu a druhý na ten cíl. Copak je to tak složitý? A teď já to ani nechci trefit. Já chci jenom, aby mě to netrefilo. Ale, no. Ale samozřejmě, když už jsem nahoře, že jo, tak si říkám, no tak to hodím co nejpřesnějiš. Ne, nic, žádný takový. Já si zakážu tu, já si tu bombu nevemu. Ať mě to neláká. Předtím, poprvé, když jsem to hrál, tak jsem o žádný bombě nic nevěděl a jak jsem byl šťastný. Nevím, co si tady veselé letěl. Nechci to. Jdete pryč. Tak. Dobrý, no. No a je to. Takhle se to má, takhle se to teda nemá dělat, ale takhle to bude dělat a hotovo. Ne, 23 tanků, jo. Tak do toho počítej i ty vozidla, i všechno asi. Druhý level. Tady je to nebezpečný na začátku. Dobře, ale když s tím počítám, tak všechno jde. Radši zdrhli, když to viděli, co tady předvádím. Tak tyhle ostatní jsou hodný. Doufám teda. Co ten tady vymýšlí? Co mě zabilo? Ta rozprsklá střela nebo co? No ale to jsem zkazil na začátku dvakrát. Takže teďka na ostro do čtvrtýho. Nebrat bombu, to je základ úspěchu. Tak, bomba je tady, já zdrhám. Teďka poletěj ze zadu. A ze předu. A je to v klidu. Tak, hotovo. No. Kdybych si tu bombu vzal, mohl jsem jim tam jen tak hodit. Možná bych něco trefil. A nebo bych taky třikrát chcípnul, to taky znám. Tak. Ježišmarja, tady jsou ty naváděcí, já nejvíc vždycky zapomínám. No, trošku drama, ale vyšlo to. Blbý auto, proč neumřelo? Kdyby umřelo, tak za ním nejdu a nenabourám do něj. Mohl jsem krásně přeletět. Proč jsem ho tam nenechal? Teď zase musím tady řešit tyhle ty dva. Jdu blbnout. Zalez za obraz. Zalez! Do prčic. No, zabil. Jasně, kvůli blbýmu autu, že ho chci zabíjet. Proč chci zabít blbý auto? Proč? No, tam mohl nechat. Jsem mohl být ve třetím dávno. Já půjdu úplně nahoru, oni zaletějí za obraz nahoru a zmizí. Tak, je aspoň jeden. A nemůžu vejš už? No, oba tam zalítli. Takže takhle to budu dělat. No, jsem přesně věděl, už jsem byl moc pozadu, už to nešlo. No, ale přišel jsem aspoň na taktiku, že musím být úplně nahoře. Tak teďka, na ostro, do čtvrtýho. Tímhle prvním levelem by se mě měli zeptat si profesionál, abych řekl, že jo, tak začínáš od druhého levelu. No. Bomba, já to nechci. Náhodou mě to ještě bude nějak zpomalovat, nebo něco to se mnou bude dělat a kvůli tomu zhebnu. No. No, i kdyby ne, tak tady budu mířit, se snažit.
trafil jsem to. Já se do toho čtvrtýho nedostanu, jak to tak na to koukám. Tak dobře, chtěl jsem na tu hru být hodnej, ale... Řekla si o to, dobře, nechtěl jsem brát tu bombu. Chtěl jsem je tam nechávat naživu. A teďka, když jsem to řekl, že možná letím pomalejš, tak už vidím, jak jsem strašně pomalej. A určitě to vůbec není pravda. No. Nevím, no. 5 000, 10 000, oh. Takže level 2, tady zdrhat úplně nahoru a zdrhat. Dobrý. Úplně dolů. Teď mě se zabije nějaký auto, nechci ho, tank mě tady zabije. Jak jsem tam krásně počkal, kdyby jsem ho netrefil, aby mě mohl zabít. Jsem na ně tak hodnej. No, naštěstí teda nic neudělal. Teď už jo. Já tam nebudu. Já nebudu na té zemi. Já budu nahoře. Tam jsou zase letadla. To je zlá hra. Počkat, já se nedržím volantu, nebo co to má letadlo. No, ona je to možná taktika být zase úplně nahoře, na rozdíl od toho být úplně dole. A pak jim zdrhnout. A oni jsou tak blbí, že zaletějí za obraz. Pokud mě zrovna nesestřelej, tak oni i střílej, ale to je zlý. Stejně rychle jako já. To je skoro až spravedlivý. No já se tam nedostanu. Tak já zkouším všechny taktiky a žádná nefunguje, tak já nevím. Co s tím? No nejvíc mi to šlo u země, ale to mi nějak přestává fungovat. Dobře, první level, během prvního levelu to musím vymyslet, no. Druhý level tam... Ale tam jsou ty tanky na zemi, co s nima? Já jsem je nějak záhadně zabíjel. Já už vím jak. Já jsem je zabíjel totiž tak, že jsem letěl vejš, prostředku a vepředu a tím jsem je kosil. Jasně. Ale už jsem na to přišel. Takže teď už vím úplně všechno, už nemusím na nic přicházet. Takže ten život ztracený vůbec ani nepotřebuju. A letím do čtvrtýho. Vidíte mi tu bombu jenom tak. Bych se tady měl čím zabavit během toho, co se tady nic neděje. Jsem to udělal, jsem úplně nechtěl. Něco jsem tam trefil, nevím co. Radši jsem na to nekoukal. Uf! Tak už jsem myslel, že jsem přistál a jsem ještě potřeboval pixel dolů. Já jsem to trefil dokonce, jo, tu základnu. 10 litrů. A mám 20 000. Takhle se to dělá. Jsem říkal, že jsem na to přišel. A teď už na to nezapomenu, že musím nahoru. A tady couvat. Couvám, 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 couvám. Tak, všichni jsou čudu. Teďka dopředu, tady budu kuchat všechny tady odsaď. Ty tanky, protože tady oni nestřílej. Ne? Musím ho tam... Ne? Co tyhle letadla sem lezou ke mně dolů, když tady válčím? No, takže to nejde. To nejde. Tam jsem měl letět zase po zemi. Už to vím, teď už to vím. Protože já je nemám všechny zabíjet takhle z vejšky. Já mám zabíjet z vejšky jenom, nebo zepředu jenom. Jo, to byl třetí level, já tady zase dělám tu taktiku druhou. Já jsem nevěděl, že jsem tak dobrý, že jsem tak vepředu. Tak teď už všechno vím. Teprve teď. Předtím jsem si to jenom myslel, teď už to vím. První level jednoduchý. Bombu. No a teďka to netrefím. A já na body nehraju, takže mi je to úplně jedno, že něco netrefím.
Tady si couvnu, trefím je dozad hezky. Tak, tady trefím dopředu jako, hodím bombu. Ale dokonce jsem to trefil taky zase. Tak, ženský přeměněný. Přistáno. Všechno perfektní. 15 tisíc, no 14. Teďka zdrhat. Taktika zdrhat to nahoře. Tak. No, to jsem... No, mi to nenechá ani doříct. Chtěl jsem říct, během toho lopingu jsem nesmrtelný. Ani jsem to nestihl vyslovit a hned jsem díky tomu umřel. Vypadni ty, protože tady lítá, no. Ne, čtvrtý level neuvidím. Tak už jsem přišel na to, jak se to má dělat. Musí se to umět. To je ta nejhorší strategie. Pamatovat si, kde je jaký tank. Tady zabiju všechny tanky. Když tam bude kopec, musím vylítnout, sejmout. Sejmu se mi oba, to jo, no, ale sám sebou, no. Tak ještě to zkusím jednou, ale teďka už si nevěřím teda. Už všechno vím, ale teď to ještě umět, no. Pak si to nám pro dva třeba, oni půjdou po tom druhým hráči. Jenže oni po mně ani nejdou, oni po mně jdou, ale... A to mi nepomůže, ten druhý hráč nepřežije do dalšího levelu. Jestli se to vůbec hraje tak, že jsou tam oba najednou. Proč jsem tak vepředu? Potřebuji dozadu, tady ty mám zabíjet. Hodím bombu někam, úplně mi jedno kam. No tak tohle ale je uznaný podvod. Co kdybych udělal moji speciální taktiku, kterou dělám na některé hry, že nebudu střílet? Oni zblbnou? Nebudou vědět, co se tu děje? A já vyhraju. No. No, je to přesně ono. Jen co jsem vystřelil, tak mě zabili. Kdybych nevystřelil, to jsem si ještě splet tlačítka, já jsem chtěl hodit bombou. Tak bych žil dál. Celou dobu, co nestřílim, nic se mi neděje. Jen co vystřelím, je po mně. Ale to je náhoda. Tokrát ale věřím tomu, nechci tu bombu. Věřím tomu, že je to náhoda. Dá. Jestli to opravdu není náhoda. No, to jsem rád, že to náhoda byla. Game over. A ještě jednou. Teď se dějou furt divný věci. Já chci normální hru. Normálně to proletět tak, jak jako bez žádných podvodů, jako na konci, jak tam na mě udělá lopinka, zabije mě. To je nesmysl. No počkat, ještě mě napadl jeden způsob. Zase vymýšlím voloviny. Hezky. To jsem ani nemířil. No, se tam blbne teďka, no. Jenže já jsem byl jinde. Mě odlákali ženský. Naštěstí. Tak 12 tisíc, 16. No to, kde jsem vzal tolik bodů. Tak bacha na ty nahoře. Budu tady blíž, nebudu lítat, ale že to umřu, když jsem si teďka rozhodl, že to nějak změním. Odlítněte nahoru, hoďte ten loping, nedělej, no tak. Teďka tady budou ty tanky, krucinál. No pryč, pryč, pryč. Uf. Nevím jak na ty tanky.
ale žiju. Tady je někde checkpoint. U té vody. Tady budu kuchat. Ne, nebudu kuchat. Počkat, musím nahoru. Normálně. Kdybych kuchal, tak bych neumřel. Až pak jsem měl jít nahoru. Tady jsem nemusel tak rychle. Jak to, že... Jo, checkpoint, dobrý. Jo, počkat, ale teďka nevím, co s tou bombou. To bude teprve až tam, nebo kde, co? Jo, teď. Tak, teď budu chvíli kuchat. No, on... Koukal jsem mu do těch jeho očích zelených. A viděl jsem to na něm, jak na mě jede a vystřelí a taky, že to udělal. A už jsem nemohl, se nedalo nějak manévrovat. Já si tu bombu nevemu, třeba po mně pak nebudou. Je tady zatím mezi, místo toho je tady zabiju. Tak, zabij to. Ty, to seš ty. Tak, už je tuhej. Oni střílej vysoko. Nechal jsem vám tam tu základnu, buďte na mě hodný. Tak. A je to. Jsem ve třetím. Ještě tohle a jsem v mým cíli, ve čtvrtým. Kolik mám životů? Jeden. Žádný cíl bombardovat nebudu. Co se tady dělo? Tady byly ty jiný ženský. A něco mě tady zabíjelo. Jako vždy a všude. Tank. Nechám ho tam bejt. Dobře, budu bojovat tady nahoře ve vzduchu. Já sakra, tamhle dělo. To se mi ale vůbec nelíbí. Tak. Počkej, já to vemu radši tady zase spodem. Jo, tady ten žabák. Ten mě ale nikdy moc nějak nezabil, takže mě zabije teď. Bomba, já si ji teda vemu, ale nechci. Počkej, tady to hned nebude. Jo, já jsem k tomu ani nedoletěl snad, k tomu cíli. Já jsem dlouho nes bombu, až mě zabili. Takže já radši jdu nahoru, teďka už by to tady někde mohlo být. He, jsem ustřel balón. Pojďte mi sem tu základnu, mám na to připravený prst. Někdo mě sleduje. Ne, oni mi to tam dali teď, do prčic. Kdybych to ještě chvíli vydržel, to sledování, tak bych to měl. Game over, ne. Ach jo. Já se tam chci dostat. Nevím teda proč, protože je to vlastně furt to samý dokola, akorát že jiný. Ale... Ještě jednou to zkusím. Jenže ten druhý level, ne, třetí level, nebo který? Druhý? Druhý level to je. Ten s těma tankama. Teď už ani nevím. Je těžký. Poletěj zezadu, pak poletěj zepředu a mezi tím je tam ta základna, no. Sakra, to byl manévr. No. A to bychom měli. Ale furt, co je ta první věc, za kterou dostávám bonus, to nevím teda. Počkat, musím sem. Tak to takhle otočím několikrát dozadu. Proč je pode mnou? No, zmizel. Zmizni taky, tak. Dobrý. Už by mohlo být bezpečno, ne? On se zase vrátil, to je on, nebo co? Žiju, to je důležitý. Co stejně někdo? Tak já se bojím těch nahoře, oni mě zabíjejí ty dole. Já jsem byl nějaký rozhozený, oni tam... To jsem dělal zase nějakou rychlejší taktiku. Musím zleva nahoře. Tady. Z dálky, jo, já vím, že je to daleko, ale pak to teprve vychází, tady to na ně, tak. A teďka oni zmizej, tak. A teďka můžu jít do háje dolů. Tak. Pokosit. Za stromem zase sejmout takhle rychle, to se mi nepovedlo, ale to je zase pokosit dole, už tady nikdo není. Za stromem pokosit, jak to, když jsem byl vepředu, ještě jsem chtěl zkusit taktiku vepředu. Ale tu teď nebudu zkoušet. Teď ještě zkusím normálně. Dopředu. Tak otočit. Vypadni, nahoru, hoď to nahoru.
No. Dej zase tank už. No, dobrý. Žiju. To musím úplně přesně mířit. Za ty stromy. A když se mi to nepovede, tak jsem háj. Tak tady bude bomba. Tady jsem vymýšlel něco, jo, že jsem měl bojovat nahoře. A tady radši budu bojovat nahoře. Ježiši, na tohle jsem, s tím jsem nepočítal. Ale přežil jsem to, ku podivu. Aha, se zadařilo. Hm? Dobrý. 13, nevím, čeho jsem zabil. Asi nezjistím, možná letadla. Ale ty si myslím, že zabijím vždycky nějaký, vždycky nemám teda. Počkej. Proč jsou tady modrý ženský a nejdou předělat na kočky? Jak to doprčit? Ne. Já to nechci rád, ale chci. Ještě jednou. To snad není pravda. Má hratelná hra zrovna, sakra, docela dobrá. Na to, že to vypadá takhle příšerně a hratelnost to má, já nevím, jako úplně blbou asi ne, když to hraju furt dokola. Ne, normálně bych to zahodil okamžitě, hned jak bych to viděl. Co dělal? Jak to? No vidíš, co dělal? Kdyby to nechal hodit mě, tak jsem se netrefil. Si zničili základnu dobrovolně. Ne. Tady se nějak musí kalkulovat s tím loppingem dozadu. To je uniková cesta, já to nepoužívám vůbec. A na tom je to určitě založené. Tak, tady bude ten šílený. Jak to, že teďka tady není? Jak mě minule zabil. No to je jedno. Teď se mi započítal ten cíl zničený z minulého života. Nějaký divný, se mi moc nezdá. Tak. Teďka. Ještě, že nestřílel. Dobře zničeno. Blbec. Plný nebe nějakých otrapů. Ne, to nepůjde. Tady s tím druhým levelem je problém. Hm. Když tady dělám něco, co nemám. Dítě je vyměřený, že když jsem úplně nahoře vlevo, a skáču zpátky, tak se do nich snad netrefím. To ale stejně záleží, kdy začnu, že jo? To by bylo úplně vpravo. Počkat, já ještě chci zkusit strategii být úplně vepředu. A i některý hry s tím nepočítají a nechají mě žít. Když budu takhle úplně vepředu. Bylo těsný. Radši budu střílet teda, kdyby něco. Uvidíme, co se stane. Myslím, že se nedají horu do cesty. Ani základna mě neohrozila. A je ženský. Dobrý, nechci nic, nechci, jenom přistát. No ale úplně v klidu, nic mě neohrozí. Takže když jsem takhle první level jde prolítnout, no ten mě ale nezajímá, mě zajímá hlavně tenhle. 710 bodů, no, to je vejvar. Takže tady úplně do rohu. A potom zpátky. Hoď ten tak. A teďka udělám taktiku. Jsem
Sám zvědavej. Co se tady stane? Nevěděj, co s tím? Hele, ono to funguje. Zatím. Ale tohle už bych nějak prokličkoval snad. Tady ten začátek byl nejhorší. Bombu nechci, tu si nechte. Čo si tady můžu i něco trefit. To... A tady už mi to nevyšlo. Ale to nevadí. Šance dostat se do čtvrtýho, tady cítím. Takže tady už jsem od checkpointu, tady musím kosit dole, myslím, chvíli. A tady si seberu bombu, takže ještě chvíli musím kosit. Tak tady to byl ten zlej, co mě tady zabíjel. No tohle už bych stejně nevybral, takže jsem musel dřív nahoru, dobře. Za druhou ponorkou nahoru. Daj bombu, pak mi daj dvě ponorky, abych mohl rovnou nahoru. Ponorka jedna, ponorka dva a nahoru. Jo, tenhle mě zastřelil i minule. Já jsem věděl, že tam vyleze, ale myslel jsem, že vyleze dřív teda. Takže buď je... A nebo... Počkat, já to vyzkouším ještě jednou, jestli náhodou to nebyla náhoda. Já jim dám, na mě budu něco zkoušet. A co kdybych tam nepřistál na konci? Já nepřistanu. Jsem zvědavý, co se stane schválně. Tak, vohobloval jsem stromy. Vohobloval jsem jimi základnu. Čekat, aby tady kopeček ne. Taky já nepřistanu. Co se stane teď? A schodí mě to, asi mi došlo palivo. Ale jdu do dalšího, ne? Nebo ne? Mise 2? Zajímavý. Tak to jsem nečekal. Čekal jsem všechno, že mě to vrátí spíš a že budu opakovat. Počkat, tady jsem měl jít nahoru. Takhle. Tak a teďka moje taktika. No, já jsem ještě neudělal tu taktiku. Jak jsem říkal. Jak to, že mi to teďka nevyšlo? No to ne. No možná jsem měl střílet, abych vyplejtval všechny sprajty, co jsou na obrazovce. A oni nemohli tak rychle střílet, ty děla. Musím ještě tuhle taktiku. Kombinovanou s touhle. No, jak to, že teďka to dělo nevystřelilo? No, protože střílím a ono nemá náboje. Určitě je to tím. No ale počkat, tady už by to mělo být bezpečný, ne? Tady už nemusím nic dělat. Tady bude voda. Tady je checkpoint. Tady bude bomba. Tady bude bomba. Tady bych měl pokosit pár nepřátel. Byla ponorka a nahoru. Tady je ten nepřítel střílecí, zabíjecí. Tady musím do bezpečí. Tady musím hodit bombu. Protože mi to nehází. Mě to nehází bombu. Já jsem mačkal jiný, jsem měl jinde prsty. To mě tak rozhodilo, že mě to zabilo, no. Ještě jednou. Já už nechci, sakra. Počkat. Jo, taktika. Já furt nevím tu vejšku správnou. Asi takhle na dvě auta nad tím obzorem. Tak. Tak se starejte. Tak, kde je ta základna? Teď. Tak. Dobře, tak já si teda přistanu, no. Abych si zase dal ty prsty správně na klávesnici zpátky potom. Tak.
Takže tohle bychom měli. No, jenže tenhle druhý level mi nějak nevychází, jak mi vyšel na poprvý. Ale když jsem střílel, tak to vyšlo, tak zkusím znovu. Tak, letí jeden, začnu couvat, couvat, couvat. Oba jsou v čudu. Tak. A tady budu střílet. Strom. Musím si to vyměřit. Jak mám kameru, tak vokus ještě vejš. Tak, to jsem dokonce sejmul, to jsem taky sejmul. Jak mám kameru, tak vokus ještě vejš, to znamená tady někde. To bylo ještě furt málo, já jsem si říkal, ale risknul jsem to a neměl jsem to dělat. Tak, oba zdrhli. Tak, kamera, okus ještě vejš. Teď by to mělo být v pořádku takhle. Budu střílet, nevím, jestli to má vliv, ale... Stejně jsem se lek. Ale dělo nestřílí. Buď střílí úplně náhodně, anebo to na to mělo vliv. Radši to budu tady plejtvat. Jsou taky hry, kde když já střílím hodně rychle, tak oni střílí potom míň, protože to nemá výkon na to zobrazit tam tolik střel. A jsem tady. Tady už můžu hrát jako člověk. Já nevím, jestli já to vemu asi teďka horem, to zkusím. Nevím, jestli jsem dělal dobře. Já hodím tu bombu teď, protože tady budu dělat loppingy. Já jsem zapomněl na to, že oni to tady bombardují i nahoře. Ale dá se to přežít. No, jsem tady. No, lepší, než když to zkouším nějak normálně. Takže jsem ve třetím. Ze třetího si pamatuju jenom modrý ženský, to je všechno. Vůbec nevím, čeho se tady mám bát, tak radši budu v prostředku. Tank. Počkat, já bych mohl taky udělat taktiku jít dopředu. Tak to asi udělám. A nevím, jak vysoko, jaký jsou tady kopce. Žába. Ale takhle na úrovni kamery. A když tak mě zastřelej. A tady je hrozně dlouhá rovina. To jsem to mohl brát normálně spodem. Já to snad dám ještě jednou. Proč to nemůžu hrát od toho čtvrtýho nebo třetího teda? Přece musí jít. V prvním levelu stačí být takhle, nemusím být vejš. Ani nesmím, to by mě sejmulo to letadlo. Takže tady můžu počkat, až se to dodělá. Tam bude nějakých 10 levelů minimálně, já se teď snažím dostat do čtvrtýho. Tak. Tak začíná ten druhý, ten problematický první, ale který ještě jde, když všechno je tak vyjde. Úplně do rohu, radši budu střílet. Teďka zpátky, oni zmizeli, a teďka dopředu, ale do správné vejšky. To je přibližně takhle bych řekl. Podle mě oni stejně střílejí úplně náhodně, že to nemá na nic vliv. Mě sleduje. To letadlo mě sleduje. Jak to, že mě sledovalo? Kde se tam vzalo? To tam nikdy nebylo. Chcem uchodit loping. Jsi tady vzal odkud, když už jsi byl dávno za obrazem vepředu. Tak, takhle se tady našteluju. To je asi málo, tě vejš. Tak jediná taktika, která mě teďka napadá, je to, že si musím prostě zapamatovat, kde kdo přesně je.
a podle toho se zachovat. Jak se zachovám asi pod... Když oni střílejí jak chtějí, tak jak? Tak já to vzdávám, do čtvrtýho se nedostanu. Ještě zkusím tady to pro dva, jestli to jde pro dva najednou. Abych řekl, že ne. Ale? Ale jde, ono je to vymakaný. Hehe. Dobrý. Tam budou i dvě bomby, nebo jenom jedna? Co asi nedozvíme, ale dozvíme se to, protože já udělám moji taktiku. Dvě bomby? Oh. Jak to bude vypadat, tady budou dvě základny, nebo co? Ne jedna, takže je to jednodušší, aha. Stejně by zep. Každý má svoje bonusy. Počkat, my jsme přežili oba. Nemohl bych to nějak využít. Mohl bych to využít tak, že mám víc životů teďka. Jo, počkat. Já se tam nerodím do té hry. Aha, takže my vždycky v oba chcípneme jeden život a pak jedeme celý znova. Aha, no tak furt lepší dva životy než jeden, jo. Takže je to lehčí, no. Ve dvou bych se tam dostal. No, zajímavá hra. Já se tady za sebe vraždím. No, grafika vypadá hrozně. Hrozně. No, vlastně ani bych tak neřekl. Jako je hodně jednoduchá, ale oproti tomu Paraglidu nebo Rogalu na automatech, jak se to jmenovalo, radši ani nevím. Je krásná, protože tam byly šílené barvy. Tady jsou aspoň normální barvy. No a jednoduchá, jednoduchá věc, ale vylepšená o to, že na začátku musím startovat ze země, na konci musím přistát a ještě můžu cestou zničit základnu, kterou můžu trefit buď na kraji, anebo v prostředku. A podle toho dostat body. Potom to vypadá, že jsou tam jenom normální letadla proti mně, ale ono to... Oni jsou tam různý inteligence těch letadel. Některý jenom letějí takhle a občas vystřelejí, některý jdou přímo po mně. A mířej na mě. Takže to je zajímavý. Na zemi jsou různý nepřátelé. Ponorky jsou tam, vykukujou ze země, ne? Z vody. A lodě a tak. No a to jsem byl teprve jenom ve třetím levelu. Takže dál by mohly být ještě zajímavější věci. A dostal bych se dál, já to vím. Akorát se to potřebuje víc naučit. Kde, kdo je, hlavně na zemi ty tanky, kde, kdy jsou. No, ono je ve vzduchu, kdy, kde, kdo vyletí, že jo. Tak je dobrý se naučit a počítat s tím. Takže čím víckrát bych to hrál dokola, tím víc bych se to naučil a pak už by to šlo a bylo by to asi víc v pohodě. A taky bych určitě potřeboval víckrát používat ty lopingy dozadu. Nebo i jinam. Můžu se tady používat i třeba nahoru dolů. A možná, že i dopředu trošku nějak to taky občas šlo. A já jsem je skoro vůbec nepoužíval. Vlastně vůbec, jenom v tom druhém levelu na začátku. Takže za mě dobrá hra. Kdybych ji měl na NESu, tak jsem s tím spokojený. A ještě ve dvou na jednou jde. Tak to je úplně super. No, ale super tomu dávat asi nebudu teda. To je spíš hra, že mě láká se dostat dál. Ale že bych... Jako, že mě to lákalo to zapnout a hrát. Tak to ne. Ale když už to zapnu, tak už mě to láká dostat se dál. Nějaká hra mě neláká, že jo. No, takže za mě lepší průměr. I když to má takovouhle jednoduchou grafiku, no. Ten looping je teda takový splašený. Nejsem během toho, co on dělá ten looping, tak podle mě, jak jsem to tak odchytil, jsem nesmrtelný. Ale jakmile ho dokončím, tak už jsem hned zase smrtelný. A když ho dokončím, já to nemůžu ovládat, kde to dokončím. A když ho dokončím zrovna na nepříteli, tak umřu. Ještě by bylo dobrý, jako když dokončím ten looping, tak třeba půl vteřiny, že bych byl nějaký průhlednej a nesmrtelný.
Ale to by se asi zatím potom dalo využívat tak, že pořád budu dělat loppingy a pořád bych byl nesmrtelný, takže vlastně asi v pohodě. Takže za mě fajn hra. Já to teda vypnu. A vylosuju hru na příště. Ježišmarja, vypnout, zapnout. Kde to máme? Sky Kid. Nevím teda, jestli to byl kid. Jako dítě to asi nebylo, to bylo asi v nějakým jiným významu. Odečtu posílení platform. Vyberu. Vylosuju. A uvidím. A vidím Amigu. Tak. To si zase počkáme, než se to losovadlo naplní. Protože je tam 3016 her. Jsem i přemýšlel, že bych si mohl těchto losovadel odevřít víc. Pro každou platformu jednu. Jednou to tam nandat. A potom to tam pořád při každém vylosování nepřidávat takhle znova. A nechat to tam, protože ono si to pamatuje, když vypnu ten prohlížeč a zapnu. Jenže to má tu nevýhodu, že když já to vylosuju a dám skrejt tu volbu, co jsem vylosoval, tak ono to tam sice příště nebude. Jenže když dám skrejt tu volbu, tak ono to bude taky čekat takhle hrozně dlouho tady u té Amigy. Takže to si vlastně nepomůžu, no. No, jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, anebo vybrat hru, kterou zahraju na přání bez losování. A já dám losovat hru z Amigy. A bude to Way of the Little Dragon. Cesta malého draka. To bude nějaký malý Jackie Chan, ne? No a teďka, když bych dal hide, takže odebrat tu volbu z toho losovadla. To bude trvat jak dlouho. Ale docela rychlý. Tak to možná má smysl udělat. A pak se to rozhodne, že ten prohlížeč to všechno zapomene. No, můžu to vyzkoušet. No, vylosu prvního náhradníka. Kdyby to... Ale podle názvu to vypadá, že to bude nějaká hratelná hra. Takže na náhradníka asi nedojde. Ale náhradník je Castle Master. To je nějaký kastelán, ne? Tak to nevím, to zní jako nějaká plošinovka. A druhý náhradník? Galaxy 89, není to nějaká Galaga? Ale vypadá to zajímavě, to vypadá na nějakou letadlovku, nějakou jednodušší takovou, no. Ale zase 89, to už je skoro 90 a to jsou moderní roky. Takže nevím. No takže příště budu hrát s Amigy Cestu malého draka. No jestli to bude opravdu nějaká mlátička, tak to asi nebude nic moc, protože... To není známý, nebo aspoň já jsem o tom nikdy neslyšel. Podobně jako jsem neslyšel o té jedné mláčičce, kterou jsem tady hrál, jak se tam bojovalo v metru. To bylo furt, tam byly snad tři nepřátelé furt dokola. A kytarista jako boss. Tak doufám, že to nebude něco takového. Ale tuším, že to bude na jednu disketu. Ale vůbec nevím. To se dozvíme až příště, no.